Ahoj. U dnešní knižní jednohubky bych vám ráda něco řekla o této úžasné knížce, tedy Sexy mlékaři. Pro mě ta knížka byla zajímavá tím, že to byla první kniha, kterou jsem četla jakožto knižní štafetu. Takže ten zážitek byl dvojí. Jednak se tedy jedná o vtipnou, erotickou, takovou delší povídku. A jednak tedy knížka, kterou jsem měla problém dočíst ne kvůli samotnému obsahu, ale protože mě hrozně zdržovalo to, jak jsem neustále něco vypisovala. A přiznám se, že já vypisuju opravdu hodně, protože jsem sarkastická osoba a tahleto dílo si to vyloženě zaslouží. O co tedy v tomto případě jde? Natalie je úspěšná marketingová poradkyně z Manhattanu, která se zabouchne do týpka, který jezdí každou sobotu na trhy prodávat cír. A jakousi shodou okolností se stane to, že její marketingová agentura dostane za úkol propagovat městečko, ze kterého tento úžasný sexy mlékař pochází. Takže se tady spolu setkávají a otřásejí se stohy, slámy, auta, stropy, no prostě všechno. Co této knížce rozhodně nemůžu vytknout, je humor, protože jsou tam místa, která jsou opravdu vtipná. A taky to, že je to vlastně prostřední díl momentálně trilogie, předchází mu Sexy farmář a následuje Sexy hotelier. A v podstatě, jak postavy z toho Sexy farmáře se v této knížce vyskytují, tak už si tam autorka dělá jakýsi prostor dopředu pro toho Sexy hoteliera. Vyskytuje se tam jak její kamarádka Klára, která je protagonistkou té příští knížky, tak i tedy majitel hotelu Brian. Oba se tam jenom tak mihnou, ale víme, že tam budou. Co je trošičku problém, je to, že oba v této knížce se chovají jako hňupy, ovšem o tom ta knížka není. Ta knížka je o tom, že těm dvěma spolu funguje chemie a v podstatě on jí sklátí naprosto kdekoliv, jakkoliv. No, co se vypisování týče, tak to je přesně to, že prostě občas se musíte zastavit, abyste tam něco takhle přidali a ta knížka by šla přečíst, řekněme, za dvě odpoledne, ale prostě pro mě osobně to vypisování hrozně zdržuje. Takže nelituju času, který jsem s ní strávila, strávila jsem s ní opravdu hodně času, protože jsem ji začala číst někdy v únoru, teďka je půlka dubna a já jsem se teda dokopala k tomu, abych se se Sexy mlékařem konečně vypořádala. Zatím nejsem schopná říct, jestli budu vyhledávat další díly této úžasné série. Dost pravděpodobně ne, anebo až za delší dobu, jakmile nastane ten okamžik, že zapomenu na utrpení, které mi místy tato kniha způsobila. I když ve výsledku z ní nemám až tak špatný pocit, dala jsem jí na Goodreads 3 hvězdy, takže vlastně jo, ona svůj účel splní. Sexy mlékař, zajímavá zkušenost. Pro mě zajímavá zkušenost s poznámkováním, ale asi zejména v tomto tedy pokračovat nebudu. Takže se mějte hezky, čtěte něco jiného než jenom takové ptákoviny. Jo a by the way, tady tenhle ten týpek, ten lékař má mít tetování, takže tady jste se moc netrefil s tou obálkou. Tak jo, ahoj.